Geometrie, strana 11, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napište, kolik milimetrů měří strany geometrických tvarů a tvary pojmenujte. Tak jdeme měřit. Strana AB. Tak, pravítko přiskočilo, milimetrů. Tak to jsou ty malinké, takže tohle je 1 cm, to je 10 milimetrů, dalších 10 milimetrů k tomu, to je 20, a teďka ještě 5 k tomu. Takže strana AB měří 25 mm. Tak, a já teďka tu stranu BC přeskočím a změřím stranu DC, aby to bylo pro mě jednodušší. No a je stejně dlouhá 25 mm. Tak, a teďka si to pravítko trošku zkrátím, natočím. A jdu měřit tu přeskočenou stranu BC. Tak, teď jsem s tím malinko hnul víc. Tak, kolik? 10, 20, 25. Znovu 25. A doměřím stranu DA. Tady otoč jsem. Přiložím samozřejmě nulu k jednomu bodu a u druhého odečtu. Znovu 25 mm. Takže Strany jsou stejně dlouhé, takže se o jedná o čtverec, čtverec, a ten pojmenujeme podle jeho vrcholů ABCD. A pozor, nedělejte čárky mezi těmi velkými písmeny. To jméno jsou všechna čtyři písmena dohromady. Čtverec se jmenuje ABCD. Podíváme se dál. Tak, budeme měřit tento geometrický tvar. Vememe to od strany KL, přiskočilo pravítko, 1 cm, 2 cm, ale my to máme v milimetrech. Krajní bod máme tady na nule, to jsem zapomněl připomenout. 10 mm, 20 mm, takže zapisujeme v milimetrech, 20 mm, teďka přeskočím na tu stranu MN. A je to znovu 20 mm. Tak, zkrátím si pravítko, natočím, nezapomenu dát k jednomu krajnímu bodu nulu. a u druhého odečíst. 10, 20, 25 mm je délka strany LM. LM 25 mm. No a odhadujíš, že délka strany NK je také 25. Ano, k jednomu nulu, krajnímu bodu a tady to odečtu. 25. No, takže o čtverec se nejedná, všechny strany nejsou stejně dlouhé, ale jsou ty protilehlé stejně dlouhé, takže se jedná o obdélník. Pozor na čárky. Ob délník dopíšeme je obdélník a podle jeho vrcholu se tento obdélník nazývá KLMN. Pozor, opět nepsa čárky mezi. Obdélník KLMN. Tak. Takže jsme poměřili, změřili jsme všechny strany geometrických tvarů. No a tvary jsme pojmenovali.